Dobrý den, tak vás všechny vítám v Egyptě a dovolte, abych vás provedl po lodi Martina 1. Pojďte za mnou. Loď Martina 1 patří do kategorie luxusních lodí pětihvězdičkových jezdících v Egyptě. Délka je 31 metrů, šířka 8 metrů, má 4 paluby, výška lodi je 5 metrů, ponor zhruba 1,5 metru. A celková hmotnost lodi je 250 tun. Loď je vyrobená v roce 2007 v Egyptě. Má 4 paluby. Dole se nachází motorárna, kde jsou 2 motory, 2 generátory, odsolovací zařízení na vodu, heater pro teplou vodu, to znamená boilery na teplou vodu, a 8 kabin po dvou. Na lodi máme 4 nádrže na diesel, kdy pojmeme 10 tun dieslu. Samozřejmě to není na jeden trip, záleží na tom, kam se přesně jede, podle toho se spotřebává diesel, ale standardně spotřebujeme kolem 4 až 7 tun dieslu na jeden týden. Dále máme 15 tun vody, sladké vody, která se používá na sprchování, na čištění lodi, na potřeby pro kuchaře, to znamená pro kuchyni. Tady jste právě svědkem, jak se každý den musí loď umývat sladkou vodou, a na tu spotřebujeme velký množství vody. K lodi standardně patří 3 kompresory, 2 na vzduch, 1 na nitrox. Máme na lodi nitroxové zařízení, takzvaný membránový systém. Střední část paluby se nachází salon. Před salonem, kde se většinou podává jídlo, plus lidi odpočívají při přejezdech. Máme 2 zodiaky, každý zodiak má zhruba 5 metrů a většinou výkon motoru od 25 do 40 kW. Posádku tvoří většinou 10 až 12 lidí, z toho je jeden kapitán, 4 seamani, to znamená kluci, co obsluhují zodiaky neboli čluny, jeden mechanik, 2 v kuchyni, to znamená šívkuk a jeho pomocník, jeden v salonu a 1 až 2 lidi na průvodcování pod vodu, to znamená guidi. Můžu mezi vámi přivítat Ahmeda. Ahmed je náš dive guide, je to instruktor potápění. Pracuje u nás už 5 let. Je vlastně každý týden na lodi s lidma. Průvodcuje je při ranních ponorech, odpoledních i nočních. Želva skupina. Za rok je schopen Ahmed udělat 500 až 600 ponorů, takže dneska se zadí k jedním z nejzkušenějších potápěckých průvodců v Egyptě. Má zhruba 7000 ponorů. Děkuji. To je Jean-Paul. Rekle. My se nacházíme na kapitánském můstku. Standardní vybavení našeho kapitánského můstku je maplový plotr. Máme tady 2 GPSky, jedna hlavní, druhá záložní, obě dvě od firem Garmin. Dále tady kormidlo, místo na spaní pro kapitána, vysílačka a kompas. Teď se nacházíte ve spodních kabinách. Každá kajuta vypadá hodně podobně, to znamená, je to vždycky pro 2 na spaní, to znamená 2 postele. Plus je tady mini lednička, to znamená minibar, kde si můžete dát pivko, kde si můžete dát salámky nebo cokoliv dovezete. Všechny kabiny mají ventilátor, všechny kabiny mají televizi a máte tady DVDčko. Samozřejmostí je, že zároveň v každé kabině máme toaletu. Toaleta je jednoduchá. Vždycky každý má jeden ručník velký, jeden ručník malý na celý týden, plus samozřejmě jídlo a veškeré potřeby. Ve spodní části máme kabin 8 pro 2 lidi, to znamená pro 16, a v prvním patře, kam se budeme později podívat, tak máme 4 kabiny zase po dvou, to znamená celková kapacita je 24 pasažérů. Plus cca 10 až 12 lidí posádky podle toho, kam se jede a kdy se jede.